Po výřivkové koupeli Vlastimila Tlustého se komentátoři i představitelé ODS vracejí v diskusích o budoucnosti občanských demokratů k vnitrostranické krizi, která na podzim roku 1997 následovala po odhalení 200milionového černého konta ve Švýcarsku. K tomuto dramatickému podzimu se vrací také místopředseda ODS Petr Nečas v rozhovoru pro Mladou frontu Dnes. Podle něj je dnešní krize pouhou variací na krizi tehdejší, kterou vyvolalo několik ambiciózních jednotlivců a zejména jak jinak Josef Želeněc, kteří byli vedeni bytostnou osobní záští a nenávistí vůči premiérovi a předsedovi ODS. Tolik Petr Nečas. Skutečně stojí za to se k tehdejší krizi vrátit. Od konce září 1997, kdy ve vedení strany vyplavaly na povrch informace o rozsáhlých finančních čachrech, šlo o její budoucnost. Uvědomoval jsem si, že v těch dramatických dnech se rozhoduje, zda ODS zůstane politickou silou vystavěnou na věrohodném systému hodnot, zda bude jí nadále zdrojem dynamiky země, nebo zda se z ní stane ideově vyprázdněné bratrstvo moci. Předseda ODS, většina vedení, potom i většina strany se rozhodli celý problém, který byl mimochodem na hony cítit mnohomiliardovou korupci při privatizaci české ekonomiky, prostě zamést pod koberec. Tehdy jsem na protest proti neochotě ODS čestně se k tomuto problému postavit odstoupil z funkce místopředsedy strany i z pozice ministra zahraničí a ze strany jsem jednoduše odešel. Tenkrát na podzim roku 1997 byla přehozena vyhybka, která nasměrovala ODS k opoziční smlouvě, tedy k podpoře socialistického programu, proti němuž před volbami mobilizovala, výměnou za podíl na ekonomické moci. Ztráta hodnot a víry ve smysluplnost vlastního poslání, která byla nutným důsledkem tehdejšího rozhodnutí, přivedla postupně stranu k dnešnímu marazmu, kdy se dozvídáme, jak šéfové podsvětí mluví o jejich čelných představitelích jako o svých pohůncích a kdy se slovní obrat nákup poslanců stal až děsivě standardní součástí českého politického slovníku. Když Petr Nečas mluví o analogii mezi dneškem a krizi před 11 lety, zavírá oči před tím, že tyto dva historické okamžiky v dějinách ODS spojuje nikoli podobnost, ale vazba příčiny a následku. Ostatně, co jiného mu zbývá. V roce 1997 pomáhal přehodit právě tu vyhybku, která nasměrovala ODS k politickému cynismu a morálnímu nihilismu, a teď jako její místopředseda sklízí plody tehdejšího selhání. A problém špatného svědomí řeší útoky na ty, kteří si ve stejné situaci vybrali jinou cestu.